Děkuji, pane předsedající, kolegyně, kolegové. Je to tak, že rozprava se k tomuto nevede, nicméně je právem předsedů klubů vystoupit, i když rozprava není otevřena. Tudíž já jsem se rozhodl toto právo využít a nepovažuji to za porušení jednacího řádu. Chtěl bych říct, že ten návrh kolegy Nytry je neobvyklý, nicméně za mě je logický, odůvodněný a vystupuji především proto, abych ho v tom podpořil, aby nevznikl nějaký dojem, že je to nějaká svévole klubu ODS a TOP 09. Já ten názor sdílím, možná maličko rozšířím, proč ten návrh považuji za, jak to říct, spravedlivý. Já myslím, že nikdo nikomu právo diskutovat nevzal. Projednávali jsme tu věc na 4 výborech. Ta diskuze tam proběhla v plné palbě, řekl bych. To, co jsme z té diskuze zjistili mimo jiné, je, že pravděpodobně nejsou hlasy na to, aby jakýkoliv pozměňovací návrh prošel. To znamená, že by před námi bylo to, co už jsme tu zažili mockrát. 5-6 hodinová diskuze, která skončí tím, že žádné usnesení není přijato a zákon projde na marnou lhůtu. Já ctím svaté právo na diskuzi. Nicméně jsme u tématu, které je mimořádně citlivé a ke kterému proběhla dost nevhodná diskuze ve sněmovně. Já myslím, že ti lidé, o kterých tu dnes jednáme z LGBT komunity, už si prošli svým, už si vyslechli svý, včetně hlášek, že hovězí je hovězí a kuřecí je kuřecí. Já patřím k lidem, kteří by chtěli ten návrh, který přišel ze sněmovny, vylepšit, ale realisticky vidím, že na to nejsou hlasy a tudíž pro ně chci udělat to jediné, co můžu, a ušetřit je další diskuze, která by jim ublížila. A pokud tu kolega Canov vznesl dotaz, jestli se v historii Senátu něco takového stalo, odpovím, neb jsem tu už 10. rokem. Zažil jsem tu i situaci, kdy tehdy převažující ČSSD nechtěla projednávat usnesení o Miloši Zemanovi. A vyřešila to tak, protože neměla hlasy na to, aby tomu zamezila, tak to vyřešila tak, že vytáhla hlasovací kartičky z hlasovacího zařízení, učinila Senát neusnášení schopný a ukončila schůzi. Takže už se tu zažily i horší věci. Tahle mi přijde naprosto v pořádku a v souladu s jednacím řádem. Děkuji.